natočili druhý díl, že jo. Já něco takového prožívám již tak 30 let a cestoval jsem po krásných krajích. Když se tenhle ten program dělá u moře, je samozřejmě úplně jiný. Když se dělá při výstupu na Velkou horu, je taky ve svých obsazích jiný, ale formálně zůstává to stejný. Je tam ta komponenta zatížení, komponenta uhlazování té energie, komponenta jakoby toho elementárního obdivu nebo obdivu ke kráse přírody a to spojení toho všeho. Jo. Čili tohleto hledám v Česku, v zahraničí prostě objekty, prostory, kde by se toto krajiny, kde by se toto dalo dělat. Dovedu si představit jakoby nějakou farmu nebo hotel nebo chalupu nebo usedlost prostě, kde je okolní krajina taková a kde se to dá spojit i třeba i s konkrétní prací sem tam, že jo. Pro mě osobně to je důležitý mít možnost pracovat rukama. Jsem taky žil dlouho na biologických farmách a tam takovýhle program uskutečňovat, že jo, nabízet ho třeba i v cizích jazycích, že jo. Tak vám to teď tady prošvištím v cizích jazycích, abyste viděli, jakou by to mělo možnost. Moment.